Ne, ty jdeš první. Val, Protože my jsme byli na Lučíně, vole. dělej. Ano, bo nebudeš vymýšlet pičoviny, vole. Dar. Hej, to bude tlama, přejde do knihovna. Neříkal jsem si, že tam si Zase na oči. Ty pičoviny to všichni věděli. To ta prstná tráva tak sondová. Co? Co? Podívejte na nás. Co to máš na tom oku? To dá po půl litru slivovice a je to malé na Lučíně. To tam ošel.